Možná to někomu z vás bude znít podivně, ale jsou lidé, kteří dokážou ovlivnit dění na celé planetě. Patří mezi ně nepochybně americký miliardář George Soros. Zatím neznámí počítačoví piráti zveřejnili na internetu na 2 500 e-mailových zpráv neziskových organizací z celého světa. Jejich aktivity sponzoruje právě Soros. E-maily naznačují, jak tento boháč vlastně hýbe světem, a to včetně České republiky. George Soros utrácí miliony dolarů za různé věci, třeba za práva gayů a lezeb. Dává peníze na boj za ženskou rovnoprávnost, ale také na podporu Ukrajiny v boji proti Rusku nebo podporu Evropské unie. Z některých zveřejněných e-mailů vyplývá, jak ovlivňuje i politiky a politiku. Má obrovský majetek, 25 miliard dolarů, a každý rok investuje něco jako 400 milionů do svého fondu na ovlivňování směru společnosti a politiky v Americe i v zahraničí. Drahá Hillary, v Albánii nastala vážná situace, která si zasluhuje pozornost americké vlády. Měl by být jmenován vysoce postavený evropský úředník jako vyjednavač. Napsal Soros Hillary Clintonové, když ještě nebyla kandidátkou na prezidentku, ale ministryní zahraničních věcí USA, a doporučil jí, aby za vyjednavače určila nynějšího slovenského ministra zahraničí Lajčáka. A jak Soros napsal, tak Clintonová udělala. Lajčák se vyjednavačem stal. Soros podporoval i jednu z revolučních stran během dramatických událostí na kyjevském náměstí Majdan. Pan Soros otevřeně přiznává, že financoval částečně aktivity na Majdaně, takže si myslím, že to ani není spekulantská teorie, když o tom sám mluví. Jenže co zbylo z revoluce? Autor nedávného komentáře v americkém časopise Newsweek sice věří, že revoluce nebyla nadarmo, přiznává ale, že noví kyjevští lídři veřejnost zklamali. Sorosovy peníze jsou vidět i v Česku. Přes jeho nadaci Open Society Fund sponzoruje několik nevládních organizací. Například podporuje výuku o rozmanitosti, Evropské unii nebo takzvanou inkluzi. Ve školách se má učit a všechny ty aktivity většinou vedou k tomu, že peníze, co platíme my, daňoví poplatníci, neskončí u učitelů ve školách, ale schrávnou je tyhle ty neziskové organizace, což jsou třeba 3 miliardy korun. Uniklých zpráv z různých nadací, které Soros podporuje, si všímá i britský deník The Independent. Ten má za to, že za útokem stojí ruští hekři. Britští novináři upozorňují i na to, že Soros dal Clintonové na prezidentskou kampaň už 25 milionů dolarů. Patrik Kajzer a Pavel Štrunc, Prima FTV.